přijdou. Tak dobré odpoledne, já vás tady všechny vítám při divadelním představení našeho kroužku při mateřské škole. Děti si pro vás dnes připravili pohádku, která se tak trošku hodí k tomu předvelikonočnímu období, a sice o kohoutkovi a slepičce. Vzhledem k tomu, že tam těch dětí máme spousty, tak jsme si tu pohádku trošku upravili. Takže vám ji představíme tak trošku v jiném světle. Takže já teď předám slovo dětem a vám přeji příjemnou zábavu. Kohoutek a slepička spolu žili v chaloupce u lesa. Měli se rádi a chodívali spolu na procházku. Kikiriki, kikiri, kohoutek se šepeří, kokodáky, kokodák, má slepičku, je to tak. Slepička byla pracovitá, pilná, ale kohoutek byl trochu líný a domýšlený. Chodívali spolu do lesa sbírat borůvky, jahody a semínka. Když našla něco slepička, hned zavolala kohoutka. Kohoutku, našla jsem dvě semínka, pojď si jednu vzít. Kikiriki, kikiri, kohoutek se čepeří, kokodáky, kokodák, má slepičku, je to tak. Horší to bylo, když našel něco kohoutek. Je, takovou velkou jahodu jsem nikdy neviděl, snil si ji sám a slepičce jim zmenil. Slepička šla ke studánce a prosila. Studánko, dej mi prosím vodu. Nedám ti vodu, až mi doneseš od švadlenky šátek. Slepička musela jít do města ke švadlence. Šiju, šiju, zašívám, někdy si i zaspívám. Ušiju i kabát, vestu, nebo šaty pro nevěstu. Madlenko, dej mi prosím šátek. Nedám ti šátek, až mi přineseš od šadlenky nové lidě. Slepička musela jít k přadlence pro lidě. Přadlenka sedí u kolovrátky a přede. Předlenka, předlenka, madlenka, přede, nikdo to líp nedovede. Slyšte, slyšte, kolovrátek, kdo pak to má dneska svátek? Předlenko, dala bys mě prosím nitě? Nedám ti nitě, až mi přineseš od Ševce nové střevíce. Slepička musela k šepce. Švec sedí u verpánku a spravuje boty. Švec sedí na cestě, šije boty nevěsty. Nevěsta se raduje, až se boty obuje. Co tady děláš, slepičko? Šepce, dej mi prosím střevíčky. Nedám ti střevíčky, až mi přineseš od pradlenky čistou košku. Chudák slepička, musí k pradlence. Peru, peru šátky na ty jarní svátky, peru, peru košile na ty zlatý neděle. Co tady děláš, slepičko? Pradlenko, dej mi prosím košily. Nedám ti košily, až mi přineseš od zahradníka kytičku.
Slepička jde k zahradní. Se zahradní do zahrady motýkou. Vykopá tam rozmalinu veliku. Nebyla to rozmalina, vytovsem, vyhodil ho zahradní test okna ven z okna ven. Co tady dělá slepičko? Zahradníku, dej mi prosím kytičku. Nedám ti kytičku, slepičko. Až mi přineseš od kováře novou motiku. Slepička musela až do kovára. V kovárně sedí kovář a pracuje. Koupám kova pod kovičku. Vedli koníčku mou. Co tady děláš, slepičko? Kováři, dej mi prosím motiku. Nedám ti motiku, až mi přineseš od pekařky chleba. Slepička chudinka musí do pekárny. V pekárně je pekařka. Pekař peče housky, už děpují kousky. Pekařka ju pomáhá, už děpují oba dva. Pekařko, dal bys mě prosím chleba? Nedám ti chleba, až mi přineseš od nemůžky mouku. Slepička musela do mlýna k mlýnářce. Mlýnské kolo klape, klape, ve mlýně to šlape, šlape, a čemele zrní, a čepitle plní. Slepičko, co tady děláš? Mlynářko, dala bys mě prosím mouku? Nedám ti mouku, až mi cukrášky doneseš do narození nový dort. Co měla slepička dělat? Musela do cukrárny. Sladká vůně přibaví mámy, děti i báby. Dorty, špičky, kremrole. Za chvíli jsou na stole. Co pak tady děláš, slepičko? Cukráško, dala bys mě prosím do? Nedám ti do, až mi přineseš od hospodyně nové vajíčko. Hospodin jde z louky, nese mísu mouky. A když přidá vajíčka, červená jílička. Co tak tady děláš, slepičko? Dala bys mě prosím vajíčka? Nemůžu ti dát vajíčka, utekla mi slepička. Tak ti snesu vajíčko já. Máš vajíčka. A ty jde zanes cukrářku. Slepička dostala vajíčka a zanesla je do cukrárny v cukrářce. Cukrářku, tady máš vajíčka. Děkuji ti, slepičko, jen chvíli počkej. Ten máš od mě, děkuji. Slepička nese dort do mlýna mlynářce. Mlynářko, tady máš dort. Děkuji, slepičko, na minutku počkej. Tady máš tu mouku. Děkuji. Není zač. Slepička vzala mouku a nese ji pekařce. Pekařko,
Cukráško, tady máš molku. Děkuji, slepičko, a ještě počkej. Tady máš chleba. Děkuji. Chleba patří kováři, však už na něj čeká. Kováři, tady máš chleba. Ten voní, a ještě počkej. A tady je ta nová motika. Děkuji. Slepička vzala motiku a jde do zahradnictví. Zahradníku, tady máš motiku. Děkuji ti, slepičko, ale na minutku počkej. A tady máš kytičku. Děkuji. Máš kytičku. Kytičku nese slepička pradlence. Pradlenko, tady máš kytičku. Ta voní. A na minutku počkej. Tady máš pro šefce vytranou košile. Děkuji. Švec už čeká na koši. Tady máš slepičko. Ale tady máš ty střevíčky. Slepička vzala střevíčky a šla s nimi k přadlence. Přadlenko, tady máš střevíčky. Děkuji a mám nové počkej. Tady máš nové nitě. Snad ještě stihne, aby se Kohoutkovi nic nestalo. Přišla ke švadlence. Švadlenko, tady máš nitě. Děkuji, slepičko, a minutku počkej. Děkuji. Šátek zanesla slepička do lesa. Děkuji ti, slepičko. Naber si vody, kolik chceš. A pospíchej za Kohoutkem. Kohoutek, tady máš vodu. Kohoutek se napil. A najednou... Kikiriki, děkuji, slepičko, že jsi mě zachránil. Už nikdy nebudu lakomý a vždycky se s tebou o všecko rozdělím. Kikiriki, kikiriki, Kohoutek se šerpejří, kokoráky, kokodák, má slepičku je to tak. A že ten váš potlesk je odměnil. A my je ještě odměníme s paní učitelkou takovou malou velikonoční dobrotou. Tak odměníme slepičku, protože tam měla nejvíc práce. Aničku Vaverkovou ze třídy Kačene. A teď Kohoutka, který měl naopak práce nejmíň, ale to nevadí. To máš právě. Potom odměníme zahradníka, to je Ondra Šíbl ze třídy Žabiče. Kováře nám zahrál krásně Honzík Šentíř z Kačene. Pradlenku Dejnka Dendisová z Kačene. Jituška Teturová z Kačene.
a švec, co sedí na cestě, to je Lukáš Bárta se Žabičem. Naše malá švadlenka Zuzanka Mrhálková z Kačeny. A šikovná mlynářka Adélka Janíčková z Kačeny. A vážná hospodyně Anička Štrajtová ze Žabíče. A pak tam máme pekařku, to je Lilinka Holis z Hazkrmánu. A poslední zamyšlená přadlenka Agátka Krejčí z Kačené. Takže vám děkujeme za pozornost a při dalším představení nashledanou.